Dobrý den dámy a pánové. Moje jméno je Flibroš a já vás vítám u dalšího dílu a pokračování mých tipů a triků s jakou výbavou běhám, jak běhám a v podstatě nějaký zákulisní informace. Pokud jste správně sledovali první video, tak tam jsem mluvil víc o silničním běhu a bylo to víc o Pumě, což je jedna značka, která mě sponzoruje, nebo jsem ambasador. A jsem také ambasador pro druhou značku a to je Columbia Montrail. A právě o ní to dneska bude, protože ta patří víc do přírody, to je to trailové běhání, ty moje dlouhé ultramaratony. A zrovna aktuálně příští týden běžím jeden závod tady v Praze, Šutr, pak jedu do Rakouska na Mozart 100, kde poběžím 80 km a na konci prázdnin ještě možná do Slovinské hor, opět na trať 60 km. A přesně tam všude využiju tuhle tu výbavu, kterou tady vidíte za mnou, o které dneska bude řeč a rád bych se váma podělil o nějaké svoje typy, triky, dojmy, zkrátka a prostě, jak to funguje, co doporučuju a co můžete udělat i pro sebe a pro svoje běhání a nemusíte rovnou běhat nějaký ultramaratony. Ono stačí vyběhnout do přírody na krátkou trať a mít dobrou výbavu, která vás, jak já občas říkám, podrží ve všech situacích. Pojďme na to. Tak já si pomalu otočím, začnu brát jeden kus po druhým a budu vám k tomu povídat nějaké svoje dojmy. Začneme od spodu, což znamená od nějakých kalhot nebo jak já rád říkám trenek, když moje ženecky mi říká trenky, tomu se říká spodní prádlo, to jsou šortky. Nevím proč, já prostě tomu říkám trenky. Každopádně mám zde od Kolumbie Montrail, v podstatě ještě možná jenom takový kontext. Kolumbii značku asi znáte, outdoorové vybavení, velmi kvalitní, a zároveň tam mají svůj podbrand, což je Columbia Montrail, který se specializuje právě na trailové vybavení, na trailové běhání, případně nějaké hiking, tury. Takže v podstatě i to vybavení můžete používat nejenom pro běhání, ale jak jsem zmínil, třeba pro nějaké pěší. Tůry, pokud máte rádi turistiku, nebo klidně i zimní sporty, což je taky hrozně fajn. A zároveň mě se líbí, že Kolumbie a Montreal vždycky, každý ten kus toho oblečení má nějakou svou speciální funkci. Některý chladí, některý naopak vás udrží v teple, některé zabraňuje třeba větru, dešti a tak dále. V podstatě, když tu si projdeme, u každého řeknu nějaké svoje výhody, nevýhody, co se mi líbí. První věc, kterou mám strašně moc rád, jsou tyhle Kolumbia. Uh, Montreal kalhoty nebo trenky, který uh, jasně vypadají na první pohled jako obyčejný trenky, ale mně se líbí, že mají v podstatě uh, dvě vrstvy. To znamená, že toho, co si navíknete na, na stehno, a máte tady druhou vrstvu, která vás chrání. Právě, já vždycky tomu říkám, že tohle má takový jako lehký kompresní, tak lehonkej charakter, že vám to krásně obejme ten stehenní sval a tohle vám ho v podstatě chrání. Proč je mám rád? Je to z toho důvodu, že běžíte někde v terénu, tak všude můžou být nějaký křový, samozřejmě odíráte se třeba o spadlé stromy, větve, trávu a tak dále, nebo klidně i kamení. A tohle vám dobře ochrání v podstatě vaše stehna, případně můžete ještě na nějaký kompresní ponožky, a pak je to samozřejmě ještě mnohem lepší, ale zároveň skvěle, že to odvětrává, udrží vás to i v teple, když třeba právě prochladnete nebo když prší, tak opět vlastně v podstatě ta noha zůstane chráněná a ta ta vrstva kompletně všechno odvádí pryč. Líbí se mi takový ty důmyslné věci, kdy skoro u všech Columbia Montreal, ať už dlouhých nebo krátkých kalhot, máte nějaký kapřičky. Tady je taková jako celkem slušná kapsička, kam dáte minimálně klíče nebo gel. Plus tady máte takhle ještě další dvě síťové kapsičky na každé straně, kam opět můžete zase něco vložit. iPhone se tam asi nevejde, myslím si, že ani mini se tam nevejde, a na druhou stranu gel, sušenku tam bez problémů vložíte, nebo jak já říkám, klíče, to je ideální. Takže to je první věc, kterou mám rád, mám dokonce snad nějaký 2-3 kusy a v podstatě tyhle ty Columbia Montreal shortky nosím velmi často. Třeba nosil jsem je i v zimě, kdy jsem měl dlouhý legíny nebo dlouhý podvlíkačky a na tom jsem měl hozený tyhle ty trenky a v nich jsem běhal. To samý teďka v létě, rozhodně v nich poběžím příští týden všechny závody a pak i ty další, protože to jsou fakt super, super kalhoty, které se mně líbí a které prostě fungují. Tak to je první věc. Mluvil jsem o podvlíkačkách, tak tady mám od Columbia Montrail jejich podvlíkačky což poznáte velmi jednoduše, to jsou políkačky, takže tady prostě máte takhle dírku, chlapci vědí na co. Na druhou stranu, já si myslím, že to nemusí být jenom podvlíkačky, až to klidně můžete nosit i jako hlavní vrstvu, což jsem právě dělal v zimě, kdy nebyly tak jako velký mrazy a v podstatě bylo, já nevím, okolo dvou, třech stupňů a bez problému se dalo vyběhnout právě jenom v těchhle těch a na to jsem si buď to navlíkl kalhoty, anebo dokonce jsem nikdy tam neměl ani nic, že jsem prostě jenom běžel v tomhle, protože se podíváte dovnitř, tak to má tady tuhle tu krásnou vrstvu, která samozřejmě chrání tepelně. což je hrozně moc fajn, na leto to není, to byste se asi přehráli, ale pokud běžíte v zimě, nebo naopak hledáte třeba nějaký podvlíkačky, třeba pod snowboardový, nebo nějaký lyžařský kalhoty, nebo pod nějakou kombinézu, nebo na nějaký hiking, tak tohle to může být super, protože tahle ta krásná Stříbrná vrstva vás dobře tepelně ochrání a je to fajn. Takže teďka je asi uklidím zase někam na dno skříně, protože je nebudu potřebovat, ale v zimě je rozhodně vytáhnu. Co naopak možná budu potřebovat, jsou montreilácký klasický dlouhý legíny. Jakmile se trošku ochladí, uh, chcete si chránit nohy a kolena, tak vždycky je fajn navlíknout prostě delší kalhoty. V podstatě si vemte, že stejný materiál, co byl u těch trenek, tak je u těch dlouhých legín. Opět uh, nechybí zadní kapsa, která je o něco větší, takže už se tam toho vejde uh, trošičku vícem, minimálně aspoň třeba gel a sušenka. Uh, opět zase nechybí tradiční na poutka a legíny, které se krásně přivinou vlastně na lejtka a stehna a udrží vás v podstatě v tom kompresním charakteru. Samozřejmě nějaký branding, což znamená Montrail, tady je na nohavičce a, a funguje to dobře. Jo. Na některých závodech dokonce jsou povinný, že musíte třeba v batohu mít krom bundy třeba i dlouhý právě kalhoty, tak je fajn prostě na to být připravený a mít prostě kompletní zásobu a vybavení, abyste pak nebyli překvapení. Tak, půjdu dál. Teďka na chvilku odskočím od Montrealu a ukážu vám věc, kterou jsem objevil teprve nedávno. Možná jste si všimli na sociálních sítích, že jsem běžel Big Bears Backyard Ultra, kde jsem nechal svoji první stovku. Ostatně, pokud mě chcete sledovat nějaký moje výkony, tak rozhodně doporučuji moji stravu, normálně Filip Brož nebo případně um, Garmin Connect, i tam mě můžete sledovat zase opět pod mým jménem Filip Broš. A právě na Backyard Ultra jsem od slovenských uh, trail, trail Run uh, SK, pokud se nemýlim, objevil značku T8, což jsou tyhle ty uh, shortky, nebo trenky, jak já rád říkám. A co je na nich tak jedinečného je, že už to vlastně i vidíte sami, že mají ledvinový pás, okolo, okolo sebe. To znamená, že já jsem, jsem schopen bez problému do této kapsy vložit klidně další velký pití, a třeba iPhone 13 Pro Max, který teďka aktuálně mám. A to samý do zadních kapes. A v podstatě vy jste schopni do toho vložit úplně všechno a nahradí vám to v určitých případech právě běžeckou vestu, o který taky bude řeč. A mi se to líbí, že to je všechno integrovaný v jednom. Nikam to neopsá, drží to, je to v rámci toho. Plus tady máte takhle dvě, dvě poutka, na který můžete si upnout, když tam přijáte takové speciální háčky, které jsou v balení, tak si tam můžete upnout startovní číslo, a případně pak mají i verzi, do kterých se dají dát třeba vzáru připnout hůlky, nebo se tam můžete taky přicvaknout, což se mi taky líbí. A je to hrozně moc fajn. Když budete to hledat, tak je to T8. Ty kalhoty <těk> jsou to první kalhoty, které jsem si koupil ve velikosti M. A musím říct, že jsem udělal dobře, protože fakt dobře držej. Bacha na to jsou to takový ty Krationky. to znamená, že mám to končí někde v půlce stehna, takový ty, jako, jak jsem to říkám, maratonky. E, možná se tam nebude cítit úplně dobře, mě to trvalo jeden, dva dny jsem si zvykl, že jsem si říkal, že jsem skoro na hej, v podstatě mám, mi to končí jako hodně, hodně blízko pod e, vlastně nad, pod spodním prádlem, ale, ale je to fajn, zvlášť v těchto těch vedrech, které třeba byly poslední dny, tak tyhle ty e, trenky jsem používal hodně často, protože jsem mohl nosit krásně s sebou iPhone k tomu jsem si hodil klíče, dal jsem si tam nějakou sušenku, nějaký gel nebo třeba bundu zabalil a, a je to fajn. Jo. Takže ty, ty té osmičky e, dám vám tam, když tak dolů odkaz, to můžete koupit. Ostatně i na Kolumbii vám dám odkaz, ale Kolumbii Montra můžete koupit na více obchodech, tam spíše je fajn googlit podle toho, co kde je, jak skladem, ale u tohohle e, jsem to našel jenom na tom slovenském obchodě. Bez problémů to sem dostanete a za mě je to moc, e, moc fajn. Tak půjdeme dál, půjdeme na vršek. Samozřejmě nesmí chybět trička s krátkým dlouhým rukávem. S krátkým rukávem mám třeba jedno na sobě. Opět, jak už jsem zmiňoval, u Kolumbie platí, že každý to tričko má nějakou speciální funkci. Tohle tričko s dlouhým rukávem vás dobře tepelně izoluje. To znamená, s tímhletím tričkem jsem odběhal celou zimu. Jak jsem zmiňoval v posledním videu, tak v podstatě dal jsem si nějakou funkční vrstvu, třeba Devolt nebo mojru, na to jsem nahodil tohleto a mohl jsem vyběhnout. A nic jiného jsem vlastně nepotřeboval. Maximálně nějakou bundu, kterou ukážu hnedka v zápětí. Takže Doporučuji rozhodně nějaký tričko, ať už s krátkým nebo s dlouhým rukávem. Pak nechybí i spod speciální uh, krátký trička, třeba tenhle ten s uh, funkcí Omni uh, Freeze Zero. To znamená, že když je vedro, tak tahle speciální vrstva, která je uvnitř, tak vás chladí. Jo? Vlastně ten pot hezky odvede a chladí to, takže se to nepřitucne a je to vlastně i velmi příjemné, že se to sáhnete a ten materiál je takovej Takový, já tomu říkám trošku pogumovaný, ale on to není guma, je to takový jako special fact materiál, který je příjemný a oni tomu říkají omni shade vlastně, jo, Kolumbie má nějaký svoje funkční vrstvy a zase opět rozhodně doporučuji nějaký takové tričko mít ve výbavě na nějaký uh, horka. Velmi podobný to je tady s tímhle uh, Titanium, to je zase další řada, co dělá Kolumbie. Uh, zase patří to furt pod Kolumbii, všechno buď pod subdoménu Montrail, anebo s nějakou speciální funkcí. A zase opět to chladí v podstatě uh, při vašem tréninku, kdy se spotíte, nebo třeba zmoknete, a tak dále. No a poslední z těch triček tady mám klasický tričko se s dlouhým rukávem, opět i do léta se to hodí, zase v některých závodech je to totálně povinný, prostě to mít sebou jako další náhradní vrstvu. Často, když jdu běhat nějaký nějaké delší tratě, když jsem třeba běžel zubatou nebo i nějaký tréninky, tak jsem si úplně bez problémů dal do běžecké vesty náhradní ponožky, náhradní tričko a když jsem byl hodně spocený nebo mokrý, tak jsem se převlíkl a běžel jsem suchým, protože myslím si, že tohle to fakt není radno podceňovat. Mít vždycky suchý ponožky, mít vždycky suchý suché prádlo, prostě se někde převlíknout a běžet dál. Udělá vám to velký komfort pro vás, pro vaše tělo, budete se cítit líp a když jste třeba na dně při nějaká krize, tak převlíknout se do suchého je to nejlepší, co můžete udělat, abyste se zpamatovali a mohli běžet a fungovat dál. Takže tohle bylo nějak uh, základní v oblečení. Uh, jako předtím samozřejmě nesmí chybět nějaký buffík, který na trailu zase opět je povinný na některý závěr dokonce dva, že musíte jeden mít normálně na sobě, druhý Batohu. Tak zase opět nějaký funkční šátek, který já nejčastěji si takhle prostě uvážu na okolo zápěstí a, a vyběhnu s tím, nebo ho mám strčený vzadu v batohu, opět, když mám ten jeden mokrej, nasadím suchej a frčím dál. Jo, použijete na všechno proti potu, když se třeba zraníte, můžete něco zafixovat, ochrání vám to hlavu, že to uděláte čepici a tak dále. Takže bafík rozhodně doporučuju. Samozřejmě, co Nesmí chybět také klasika od Garminu tepový uh, pás, který nosím, ať už běhám na silnici nebo v trailu nebo v závodech. Tepy uh, potřebuju vidět, často podle nich běhám, a teďka nově zkouším běhat i podle vatů a kadence, o tom budu mluvit v rámci stredu, který testuju, ale rozhodně fajn uh, doporučuji. Uh, pojďme na boty což uh, mě strašně baví, protože Columbia Montrail má super boty. Za mě mě hrozně sedí, mě hrozně baví a v podstatě na to, že střídám nějaký tři páry, přičem ten jeden už jako je hodně fakt prošlapaný, tak teďka tady mám uh, jejich novinku Columbia Montrail Trinity, což je tahle bota, s kterou jsem zatím naběhal asi nějakých 20 km. A tohle bude moje terénní bota pro všechny trailové závody. Ta bota je fakt neskutečná. Je lehká, má speciální pro povrchy, je velmi příjemná, má fajn minimální drop, což já mám rád, že to nemá nějakou vysokou patu, hodně pěny, aby se se cítili, jakože to hodně jako houpe, ale je to fakt příjemný. Ostatně já třeba i sám víc vyznívám jako barefoot, třeba nosím běžnou obu Viva, barefootový a líbí se mi to je mi to příjemný a v podstatě tahle bota je fakt suprová zároveň to má samozřejmě nějaký tlumení má to pěkní drapáky takže na nějaký skaliska, nějaký terény tahle ta bota je fakt, fakt suprová je to přímo montreilácká opět zase můžete ji využít nejenom na běhání ale klidně i na hiking a moc se mi líbí, protože tohle to budou opravdu moje hlavní boty do téhle sezóny, který chci a budu používat Případně pak tady mám ještě jeden model od Kolumbie. Což je teletén, zase opět vidíte, ty boty jsou velmi podobné v tom smyslu, že se nějaký funkční svršky, který chrání proti vodě. Vlastně v podstatě všechny Kolumbie boty, když třeba jsem běžel zubatou a bouchl jsem to do nějakého potoka, tak během chvilinky ty boty byly okamžitě suchý. Jo? V podstatě to schne ty materiály strašně rychle, což je důležité, když běháte traily, tak prostě se namočíte, to k tomu patří, nebo nějaký bahno. A je důležité, aby ty boty rychle uschnuly, aby to nenasáklo jako houba, abyste mohli běžet dál zase opět fajn vzorek, který můžete běžet nějaký pořádní terény, seběhy, výběhy, nikde vám to neuklouzne, můžete se opřít na skálu nebo na nějaký kámen nebo kořeny a víte, že to funguje. Takže za mě Kolumbie boty jsou velmi fajn, velmi příjemný, mám je rád a v podstatě, jak vybíhám do terénu, tak je beru. Samozřejmě to zvládne i silnici a na té silnici samozřejmě ten vzorek se může rychle odírat, takže je lepší vyběhnout přímo od toho terénu nebo klidně přeběhnout nějakou část, ono se nic nestane. Ale každopádně za mě tohleto jsou fakt velmi příjemné boty. Na druhou stranu každému z vás sedí něco jiného, je důležité si to vyzkoušet, důležité najít si to, co vám sedí a to potom uh, používat. Tak, uh, ještě jsem samozřejmě zapomněl na bundu, kterou mám rád. A to je tahle od Kolumbie Montreal FKT uh, Windstop bunda, která je strašně lehonká. Zároveň vy můžete zbalit, tady máte takovouhle kapsičku, do které můžete kompletně zbalit. Takže když ji jako zmačkáte jenom na rychlo, tak je to menší než kulička, kterou mám v zápěstí tu hodím do batohu. A tahle bunda, když ji hodím na sebe, když po mám nějaký tričko tohohle rázu, nebo když to teplý, a na to dám tuhle bundu, tak jsem úplně bez problémů. V podstatě 24 hodin na ještědu v lednu, kdy bylo minus 5, 6, v noci třeba i k minus 10, tak jsem odběhal tak, že jsem měl dlouhý montrailácký kalhoty, na tom jsem měl Devolda, pak jsem měl právě tohleto tričko, tohleto vínový a na tom tuhleto bundu s běžeckou vestou a nic jiného. V podstatě tři vrstvy plus běžecká vesta a byl jsem naprosto v komfortu. Úplně, úplně pecká, bomba. Jo? Že ta bunda zajistí to, že k vám nepustí vítr, zároveň udělá teplný obal okolo vašeho těla, který vlastně vy, vy samozřejmě dáváte ven a ten vás zároveň zahřívá, takže vy zahříváte sami sebe a ta bunda nepustí vůbec nic ven a udělá vám ten skvělý komfort. To znamená, že tahle ta bunda vlastně v podstatě je na většině závodů povinná. Takže já vždycky tuhle bundu mám přesně někde hozenou ve vestě, i když jdu třeba trénovat na nějaký delší tratě a vím, že se na ní můžu spolehnout a že si ji můžu vzít. Takže za mě tohle je fakt must have věc, kterou chcete mít nějakou lehonkou, tenonkou bundičku, která, která je suprová. Fakt pecka za mě. Další věc, samozřejmě, nesmí chybět čapka. Mám tady na schvál uh, tři. Uh, v podstatě první, taková obyčejná, prostě normální, Kolumbie uh, čepice, na tom nic uh, není světoborného, vzadu utáhnete a můžete vyběhnout s rovným kšiltem, který chrání uh, proti sluníčku, případně proti čemukoliv, co potkáte na trati. Pak tady mám special jednu montreyláckou, která se mně uh, líbí zase opět rovným kšiltem, že si ho třeba můžete takhle hodit nahoru, když potřebujete zase, anebo cvaknout dolů, to je taky fajn, tak to je další věc. A pak tady mám special uh, tuhle jako nějaký beduín, a vy se možná budete smát, ale tohle vlastně, když si na sebe nasadíte, tak tady vzadu vidíte, že to má. Uh, <laughs> to znamená, že vám to chrání celý krk. A k čemu to je? Jakmile poběžíte v létě nějaký třeba horský závod, nebo i v létě, kdy budete cítit sluníčko, tak tohle vám ochrání krk, abyste se nespálili. Zároveň, když poběžíte kolem nějaký občerstvačky, tak tohle to namočíte do vody, hodíte to na sebe a běžíte dál a krásně se ochladíte. Jo? Takže za mě tohle je rozhodně super. Je fajn to mít ve výbavě pro všechny tyhle ty případy, když hodně svítí, tak nějakou takovouhle uh, čepici. No a pojďme se dostat k běžecký vestě. Já nejprve tady ukážu uh, starou verzi, což je starší verze Kolumbie-Montrail běžecký vesty. Uh, běžecká vesta, opět, pokud plánujete běhat tratě víc jak půlmaraton a dál ultramaratony ultra nebo klidně i maratony nějaký horský, tak prostě vestu budete potřebovat, protože musíte do něčeho dát vodu, do něčeho musíte dát jídlo, náhradní oblečení, uh, telefon, mít tam píšťalku, případně hole, o který tak ukážu a další věci. Obě tyhle ty vesty od Columbia Montrail jsou 7 litrový, to znamená, že vlastně do obou dvou vy můžete dát lahve a spoustu vybavení. Tohle je starší verze. A zrovna včera jsem si přivezl úplně fungl novou, kterou teprve teďka otestuju. A to je tahle sta, Columbia Montrail, nová vesta pro tuhle sezónu. A zase opět vidíte, že už přímo v balení máte dvě integrované soft flašky, každá půl litru s cucákama, takže tady na jedné straně, tady na druhé straně a k tomu máte spoustu různých důmyslných kapsiček. To znamená, že když se podíváte dozadu, tak tady je jedna obrovská kapsa na zip, do které vlastně můžete až takhle doprostřed, až ruku mám tady někde, můžete vložit cokoliv, co potřebujete. Pak je tady další obrovské hnedka vedle toho prostor, kam se vám toho vejde spoustu. Na zadní, kapse tady má, na zadní straně je jedna kapsa, druhá kapsa, další kapsa na zip, třeba na klíče, tady je kapsa, tady je kapsa u těch soft flašek, tady je kapsa, zkrátka a prostě těch tam je tolik, že je ani nespočítáte, ale zároveň se vám vejde cokoliv, co potřebujete. Máte tady dokonce takhle dlouhou special kapsu třeba i na telefon, tam se vejde, myslím si, že iPhone 13 by se měl vejít, Max už bude problém, ten většinou vždycky dávám tady takhle do přední kapsy, ale taky se tam vejde, Tady máte integrovanou píšťalku, která ostatně je na mnoha závodech povinná a musíte ji prostě mít. A samozřejmě i Vesta je na mnoha závodech povinná, to znamená, že když jdete na kontrolu a jdete si prostě číslo, tak přinesete svoji Vestu, musíte ji mít naplněnou a vlastně oni vám zkontrolují, že máte všechno potřebné. Vždycky většinou je potřeba nějaká bunda, nějaký tričko, mít tam minimálně třeba 2-3 gily nebo nějakou tyčinku, minimálně litr pití, to znamená jedna flaška, druhá flaška. A co je taky většinou povinný, a já to nosím, i když to povinný není, tak je izotermická folie, kterou v lékárně koupíte za... 20 korun. Je to folie taková, ta, kterou prostě roztáhnete tepelná, která vás ochrání, když se něco stane, tak se s ní zahřejete. Tak to je jedna věc. A vždycky nosím obyčejný, jednoduchý obvaz, který opět většinou je povinný, ale prostě mám ho sebou. Kdyby se mi cokoliv stalo, nebo někomu jinému na trati, nebo komukoliv, koho bych potkal, tak prostě můžu poskytnout nějakou základní pomoc, zahřát a něco obvázat. Jo? A samozřejmě mít telefon a samozřejmě hodinky. Jo? To jsou klíčové věci. Takže tohle je Transalp Montrail 7-litrová vesta, která je super. Zároveň vlastně máte tam nastavitelný popruhy, takže si nastavíte přesně to rozmezí, jak potřebujete. Tohle je velikost M a L, to znamená, že to klidně oblekne i je to unisexový, takže klidně žena, muž, je to jedno a v podstatě naplníte a můžete vyběhnout. Jo, takže za mě rozhodně doporučuji mít prostě nějakou vestičku, jakmile běžíte něco něco delšího. No a u mnoha závodů jsou také doporučené hole. Já v podstatě používám jednu verzi, a to je od Leky. Leky asi znáte především třeba z lyží. tak mám tady tyhle z ty jejich karbonové hůlky, které jsou přímo určené pro trailové běhání nebo turistiku. Jsou karbonové, jsou strašně lehonký, vidíte, že tady vlastně mám kam strčím jenom ruku, můžu to kdykoliv jednoduše odepnout, vlastně celý tenhle ten vytáhnout, anebo samozřejmě i složit, což je taky easy peasy, když vám to ukážu, tak vlastně v podstatě zastrčím Uh, zastrčím jednu část, zastrčím druhou část a pak následně jenom takhle vytáhnu, tady mi to vyskočilo a mám hůlku. Jo? A můžu hned okamžitě běhat, že to zvládnu za pohybu uh, složit a samozřejmě i rozhodit. Zmáčknu tlačítko, cvaknu, cvaknu a vlastně jenom takhle složím a strčím uh, kamkoliv potřebu, zavestu nebo vezmu do ruky a běžím dál. Třeba hůlky na ještě do 24 hodin, to jsem používal od začátku do konce. Celé hodin, jsem, to, jsem si říkal: OK, tak to uh, rozložím a pak je vložím do nějakého toulce, což třeba tady od Salomonu mám jejich toulec, který si můžete připnout právě na běžeckou vestičku, ať už třeba právě na Kolumbii nebo uh, na Salomonáckou. Jsem si říkal, jo, to vložím zpátky do tou cenu, to používat. Prdlačku, měl jsem to celou dobu a běžel jsem s tím. Jo, takže doporučuji odleky, karbonové půlky. Mají různé verze, samozřejmě podle toho, jak jste vysoký. Mají, myslím si, že i růžovou verzi pro ženy a můžu jenom a jenom vřele doporučit. No a to je všechno. Když se podívám, tak všechno máme pryč, to znamená toho, co bylo kompletní vybavení Columbia Montreal, nějakými typy, triky, co všechno používám. Pokud vás cokoliv zajímá, tak mě napište dolů, jinak budu rád za sledování na Stravě, případně na Garminu, no a jako vždy se naviděnou u dalšího videa. Mějte se hezky a fajn zbytek dne. Čau čau.